prosím, nech mě žít. Jo, tam je pořád ten s tou střelovačkou, jenže moc daleko. Na mě asi. Nebo ne? Dlej. Tak. Ha, dobrý. Je mrtvej, doufám. Uchvacuje, že jsem... Fakt. Zabil tolik lidí, jsem naživu, ale pořád žádný pokrok. Teď bylo ideální, kdyby to spadlo celý ta hra. Což se taky stává docela často. Bohužel. No, tam jede. Tak pojď. Wow. Ty vole, ne! Sakra! Aj zletí. Možná kdyby se mi nalezli do cesty, abych vás nezabíjel. A někde tady je zase sniper. Oh, oh. Ty vole. Tak to začíná být pěkně v hajzlu. Ne. Sakra. Ne, prosím, smiluj se, nezabíjej mě. No, to jsou granáty. Super, jakože... je hezky mít granáty, ale co se... Já nepotřebuji granáty. Potřebuji zjistit, co mám dělat. Nic. Tak to prděle funguje. Tady někde musí být klíč někde. Tady možno? Ne. A to mi je lékanička, dobře. Možná ještě chvíli přežiju? Pokud zase se neobjeví nějaký sniper. No, tak tohle se taky bude hodit vědět. Pro příště. Pokud teda, to budu muset opakovat, což je vysoce pravděpodobné. Jsem šel úplně špatným směrem asi. Ještě jsem tam toho neprohledal. Granáty jsou na nic, možná bych... Tak co, máš něco? Ne. Nevím, co dodat. Takže ten je to docela zajímavý, jako hezky vymodelované, když už nic jiného. Ten přístav. Docela velká, jakože stavba, tak všechno. A i ty textury. To mně se mi právě na Mafii líbilo, že využívala opravdové, jako realistické textury. Což docela pomáhá tomu vzhledu, že to fakt vypadá jakože líp. I když je to docela stará hra, tak přece jenom to je docela podobný jako v Half-Life 2, který taky využíval vlastně textury, jakože prostě šli normálně na ulici, vyfotili nějaké zdi a tak a použili to v té hře. Což, kdyby člověk to chtěl jakože vytvořit od nuly, nakreslit a tak, namalovat, tak by to bylo prostě, ať člověk dělá co chce, tak to prostě dá moc, nehorázně moc práce, vymodelovat něco realistického, nebo nakreslit. Ale pokud prostě vezme už něco hotového, tak je to jako jednodušší. Určitě, ale je taky efektivnější. Pak to má tu správnou
správný atmosféru, jakože. Seš. Že prostě některé textury a tak nebývají v reálném životě, jako nebývají úplně čisté nikdy. Vždycky tam je nějaká špína, nebo to odřený, nebo rezavý a tak. A když člověk se teda snaží něco takového nakreslit, tak na to musí brát ohledy vždycky. Ale prostě někdy se na to zapomene, takže... Nevím, o čem mluvím. Tady tohle je jedna z těch misí, které docela mi kazí dojem z celé hry. Už to vypadalo jakože, vždycky to vypadá dobře, všechno a tak. A pak sem hodí takovou blbost. Jsem pobil 90% města tady. Všichni chcou, aby žili, nebo co? Klíče nikde nejsou. Nevím, proč mám pocit, že potřebuju klíč, protože to nikde nikdo neřekl. Ty vypadáš podezřele. Máš něco? Dej mi klíč. Jsem obětoval nevinného přihlížejícího. No, kdyby měl rozum trošku, kdyby utekl už dávno. Že bych měl možná zkusit nastoupit do toho auta? Tohle zatím zvládnu. Začíná být docela kvalitně zmatený tady. Tohle zatím zvládnu. No, nikdo nechce umřít. A ne každý dostane to, co chce. Já se podívám na internet, co mám dělat. Když to nespadne. Jo, tam je ostřelovač. Tak. Jak jsem se podíval na internet a zjistil jsem docela zajímavou věc. Nejdřív zlikuju tady toho bola. Doufám. Sakra, zlikviduj se. Ou, ty vole. Tohle mě bude možná stát život. Pocem. Hejzle. Ty vole. Tvoje ta myš je tak křivá, nebo co? Dělej. Jo. Takže je tady jakási nějaký vagón nebo co? Vagón a lokomotiva, výhybka a takový krámy. Ten vagón jsem viděl tady na začátku, jo, ten tam kouří. Teď se musím podívat. Je tam někde výhybka? A mám nějak... udělat díru? Ježišmarja. Do dveří nebo co? Do vrat jedné z těch hal? Jsem byl, dobrý. Takže začneme tím, že najdu... Jo, tady to je. Je někde nějaká výhybka? Nějaký vagón? Jasně. Výhybka je tady. Teď zjistíme, jak... Aha. Co teď? To mělo být ono. Aha, tady to je, jasně. Takže ten kouřící vagón to neměl být. Měl to být tenhle vagón. Snad. Doufám, že mi to nepřejede. A doufám, že se to uloží. Hlavně. Ty vole. Tak pojď. Jdeme na to. Co prdele, co je? Aha. Pš. Ty vole. Pokrok. Konečně pokrok. Doufám, že jsi dal správnou výhybku. Funguj, funguj. Ulož se. Proč, ale co je? Proč? Co?
To bylo pěkně zbytečný. Super. Ty vole, mě to řekni, že se... Jsem teda nečekal, proč? A ve kterém vůbec je? Co když je tady? No auto má tam, takže... No, nevím. Ježiši Kriste. Že pojede tam a pak tam. To musí být tam. Jinak to nedává smysl. Ty vole. Prosím, funguj. Zatím dobrý. Funguj. Tak jo. Připravit se. Jdeme na to. Vlož se. To je ono? A ty možná, mám možná vyhodit do vzduchu, nebo? Ježíš, konečně. To se ti nepovedlo, eh?